lidi a já vás vítám u videa, ve kterém vám ukážu, dá se říct, že svůj pokoj. Tak tady je moje telka, plejko a další blbosti. Tady mám vaktovku, tady je moje skříň, samozřejmě plná věcí. Potom tady mám stůl, tady nějaké hry z Hyperlovy, obrázek, auto, věci na plavání a tohle ze školy. Potom ještě tady mám všechny hračky, tady ještě mám ty boty. Steamboat Studio, tady mám další panáčky, tady mám penízky, Pikachu a tady pastelky, tohle a tady to, počkej, za chvilku jenom zavřu moje dveře krásné a tady je další skříň, no ne skříň, tady mám Supermana, Sliz, Spider-Manovou masku, auto, vláček, který jsem měl asi nějak tak v 3 rokách, Rubikovou kostku, tady míč, kolo od moje tatky, potom ještě můj postel, jinak toho jsem dostal dneska, tady šokýra, husťáka, co tam lelu. Moje postel. Moje hračka mata. Moje židle. Úplně normální. A věci. Potom. Sice to už není to, ale... Potom ještě obyvák. V kuchyni je zrovna mamka s taťkou a já tam nebudu rušit s natáčením. Tady bude spát moje sestřička, co už se za měsíc nějak tak narodí. No, tady diktáty z školy. No a to by bylo pro toto video vše. A čau! Takže čau!